Poslouchejte, jo, v únoru tu s námi budou exhibovat Dimitri, Atmosféra, Kohout plaší smrt a tady Izzy a Mrňos z Dogy. Z minule postoupili Insania, Proteus a Divá Bára. Další novinky dáme od Shark, Alligator a Svěci vo vetre. Kdo z vás tu vyhraje další megabalík rokových dárků? Těšíme se na vás tady na Rebelu v neděli 4. února v 11 před Gáblíkem. Tak to neposerte. Jo, a bude to i s novým jinglem.